Ještě jednou krásný dobrý den, milí posluchači, ještě jednou i vám dobrý den, pane Kozák. Dobrý den. My jsme právě natočili vlastně obecný povídání o historii nebo vůbec o těch jednotlivých pohledech a důležité metodice, jak vlastně se na ty dějiny dívat. A teďkon bychom se konkrétně zkusili podívat na jiné dějiny Římského impéria od pana Tamanského, kterou přeložilo zakázané vzdělání, pan Bůžek. A já jsem vám vlastně knížku poučel, vy jste si ji listoval, tak bych asi na úvod vám zase nechal jenom okomentovat, co vlastně máte na srdci, co považujete důležité říct. A pak bychom zkusili projít třeba pár nějakých věcí, co zvládneme. Dobře, no tak jako člověk, který se celoživotně věnuje studiu historie a náboženských tradic, tak mám k panu Tamanskému řadu výhrad a myslím si, že to je produkt právě současné doby, kdy si každý může říkat a podporovat svými argumenty, co si sám myslí, a že tady pro něj právě platí víc, než je jako co je nutné podtrhnout, právě to, že ten jeho pohled stojí na jisté teorii dějin, evropských dějin, a není dostatečně vzdělaný, aby pochopil, že takováhle teorie nemůže být podepřena jenom nějakými vyobrazeními ze 16. 17. století, ale že historie je jeden velikánský komplex, jedna symfonie dějů kolem celé naší planety, a že je naprosto vyloučeno vyseknout si prostě z toho jenom ten náš maličký poloostrov Evropu a nechápat, že tady jsou prostě obrovské dějiny Asie, a která byla vždycky ve spojení s tou Evropou, a tam si prostě najednou z toho vyseknout dokonce 1500 let nebo kolik, že jo, a začít tvrdit a dokazovat, že prostě těch 1500 let je vymyšlených. Takže v ohledě serióznosti a vzdělanosti bych teda panu Tamanskému dal 5, protože není ani seriózní, ani vzdělaný, což se pozná právě podle toho, jakým způsobem on komentuje nebo argumentuje v té své knížce. Zajímavý je z tohoto důvodu. On představuje takovej typ lidské primitivní mysli, která není schopná interpretovat historické dokumenty, historické artefakty. To je jako závažné a je to pravděpodobně dost obvyklé u takových primitivnějších myslí. Jde prostě o to, že je to takový masový jev, který je přesvědčený, co je psáno a co je kresleno, to je dáno. On prostě vychází z takového přesvědčení naivního, že například když Julius César je zobrazován jako středověký rytíř, nebo Alexandr Makedonský je zobrazován jako středověký rytíř, takže to je důkaz o tom, že tito dva velcí vojevůdcové nežili ve starověku, ale že žili vlastně v novověku. Jo? Takže tady ta nedostatečnost inteligence přímo řve, a právě také
tenhle ten základní nedostatek je projevem téhleté knížky, protože takovým způsobem on přistupuje, a on není žádná výjimka, že jo, takových lidí je spousta, možná dneska miliony, přistupuje k všelijakým historickým artefaktům. Prostě třeba pro zastánce Tartárie stačí to, že je nějaká nalezená mapa, že jo, v anglické knihovně, kde je mapa Asie a tam je napsáno Velká Tartárie, že jo. A to je pro ně důkazem, že teda byla tam Velká Tartárie. To znamená, nejsou schopni interpretovat kroniky nebo listiny nebo vyobrazení s pochopením té situace a toho člověka, který tyhle ty dokumenty všechny vyhotovoval. Jo? Když například nějaký kartograf, nějací kartografové kreslili mapu Afriky a uprostřed na neznámé místo, tam někde kolem Viktoriiných vodopádů nebo podobně, tak tam udělali bílou plochu a napsali tam Hic sunt leones, tady jsou lvy, tak to pro tyhle ty primitivní lidi znamená, že je to důkaz, že kolem na tom bílém místě té mapy Afriky, že tam bylo velké množství lvů. Nejsou schopni pochopit, že ten kartograf vůbec nevěděl, co tam má nakreslit, tak proto tam napsal, tady je divočina, tady žijou jenom divoký zvířata, o tom my nic nevíme, o kulturách, které tam žijou, nic nevíme, o vesnicích, které tam žijou, nic nevíme, tak stejně tak se to má i s tou mapou ohledně Velké Tartárie a stejně tak se to má právě i se veškerým vyobrazováním antiky v renesanci, která vlastně, jak už to slovo značí, obnovovala antiku, protože chtěla útočit proti té katolické dogmatice a proti nadvládě katolické církve. A z toho důvodu zkrátka usilovala o tu návaznost mezi tou antikou a z toho důvodu taky právě tam je řada těch antických symbolů, ale především tohle ten hlavní fenomén, že zkrátka ten malíř středověký si nedovedl představit, jak vypadala, že jo, výzbroj nějakého antického vojevůdce, tak mu dal oblek toho vojevůdce, kterého znal, že jo, z toho 16. nebo 17. století. To ale není důkaz, že Alexandr Makedonský žil v 16. století. To může tvrdit jenom úplný blázen. A to právě pan Tamanský je. Jo. Tak no, tohle je základní téma. Jo? Tady já totiž cítím trošičku to, že vlastně, kdyby tam byl jeden takovýhle jakoby případ, tak určitě by se to takhle interpretovat dalo. Ale tam já jsem tu knížku čet a těch příkladů je tam prostě bezpočet. Fakt mraky. A my jsme si říkali, že teďkon spíš to jenom tak jako my nakousnem a že si do příště pak připravíme konkrétní věci. Nicméně byl bych rád, kdyby vlastně jsme se mohli pobavit i o tom, že vlastně během tisíce let se vlastně nic nepostavilo a je docela zajímavý, že vlastně byla ta římská architektura, která vlastně měla určitý metodologický, nebo jak to říct, metodický postupy, nebo v tom závisí se to říká trošku možná jinak, že vlastně tisíc let se nic, najednou to zmizelo, jak kdyby to nikdo neznal, a pak se to najednou objevilo úplně v jedna ku jedný v tom přesným, tak jako to bylo před těma tisíci lety. Takže no to nevím, Františku, co máš na mysli, říkat, že za 1500 let se nic nepostavilo, to přece nemůžeš myslet vážně. Máme tady plynulej, doložený vývoj architektury od
raného středověku přes vrcholný středověk až po tu renesanci a tam je úplně nespochybnitelné, jakým způsobem se postupně začaly na podle vzoru buddhistických čajtí už na konci Římské říše, v době, kdy už křesťanství bylo vládnoucí, tak se začaly napodobovat i buddhistické chrámy v podobě trojlodních bazilik, jo, kde ta trojlodnost je už právě vyvoditelná pouze a jenom z té védské a buddhistické školy. A takže je jasné, že to je něco převzatého, napodobeného. A kdy se postupně objevovaly napřed všelijaké krásné románské baziliky v raném křesťanství, které potom přerostly, že jo, do toho úžasného, neuvěřitelného francouzského stylu, takzvané gotiky, která začala už na začátku 12. století. Teďko zrovna opravujou tu naši paní, tu Notre Dame, že jo, která vlastně ve chtonismu uctívá, protože jsou tisíce chrámů nebo kostelů Notre Dame. To teprve člověk začne vnímat, když se s tím seznámí. To není jako u nás, kde máme všelijaké svaté, že jo, tak tam ta paní převažuje. No a to je postavené někdy 1130, že jo, nebo 1150, 60, první gotická katedrála nádherná je v městě Sens, a která je právě datovaná nějak 1130, takže ve 12. století už je plné rozvoje obrovského, úžasné stavitelské činnosti gotických chrámů a kostelů. K nám to dorazilo, že jo, až o 100 let později. Tady hnedka se na to spolu koukáme dole přes řeku. Máme ten Anenský klášter jako snad první gotickou stavbu v Čechách. A ta je datovaná nějak do 30. let, myslím, 13. století. Takže zkrátka to pan Tamanský nemá pravdu o tom, že se tady tisíc let nic nestavilo. A to nemluvím vůbec jenom o téhleté lince, tady prostě je to tak všechno na sebe navázané, když se člověk dívá třeba na ty nejstarší norské křesťanské chrámy, které jsou právě třeba z 10. nebo 11. století a vidí tu genezi, že jo, nebo když pochopí, jakým způsobem vlastně ta chtonická síla tolik silná ve Francii napodobila islámské stavitelství, že jo, které se dostalo do Evropy, že jo, teprve v tom nějakém 8. století našeho letopočtu, že jo, kam se jezdili učit a číst potom z těch knihoven všechny ty antické texty, které byly přepsané do arabštiny, tak tam taky uviděli ten lomený oblouk. O tom není pochyb, že ten gotický lomený oblouk není žádný francouzský výmysl, ale je to právě stínová napodobenina, protože veškerá židokřesťanská kultura je pouhým stínem toho, té kultury východní, tak a zajímavým stínem, jako takovou vlastně inkarnací nebo s takovým jako zkonkrétněním toho všeho. Tak když si vezmeme, kdy vlastně došlo k tomu rozpuku islámu, že to bylo v 7. století
A kdy se dostali teda Mohamedáni do Španělska a kdy začalo teda oplodňování té západní židokřesťanské civilizace, tak vidíme, že to jsou souvislosti naprosto jasně zřetelné, nespochybnitelné, no a to vůbec nemluvím o právě o kontaktech za těch 1500 let s islámem jako takovým a jeho rozpukem, že jo, kde jsou taky doložitelné jasně dějiny a s Indií dokonce. A mám tak, doplňující jenom informaci, co se týče těch staveb, já jsem si to tady právě potřeboval osvěžit, tak se týčou staveb Říma. On tady rozebírá v podstatě jenom stavby Říma, nebo možná té oblasti. A on netvrdí, že by se jako 1500 let mělo vypařit všude, ale že těch tisíc nebo tisíc let Říma je tam jakoby prodloužený, tady do toho uměle zasazený. Což nevylučuje v podstatě ty stavby ve Francii a veškeré ty věci, to s tím nijak nesouvisí. Takže on vlastně tady řeší, a proč on to tak zmiňuje, my máme sice jakoby data nebo nějaký dochovaný jako písemnosti, že se to někdy postavilo, ale všechno, že buď na prach schořelo, nebo bylo zničeno barbary, nebo bylo přestavěno od nuly na základě nějakých rannokřesťanských bazilik, anebo bylo postaveno z těch standardních palených cihel, které se objevily až v 15. století. Takže vlastně z toho on vychází a tady klade vlastně tuhle tu otázku. Takže to je jenom, aby jsme jakoby zpřesnili. Je něco, co byste tady k tomu chtěli ještě okomentovat? Vlastně ty stavby. No tak můžu akorát říct, že je pro mě nepředstavitelné, že by čas plynul kolem Říma tak, jak jsme zvyklí a v Římě se vystříhlo 1000 let. Jo. To přece nejde, že jo? To není možný. Čas plyne jako řeka a není možný jako uprostřed té řeky nějaký kousek toho proudu zastavit nebo nastavit a podobně. To prostě, to všechno souvisí se vším. A to, že Řím je specialita, no o tom není pochyb, protože Řím je prostě byl celý středověk jedním z důležitých epicenter celého židokřesťanství, když tam taky sídlil jako papež, ne sice hned ze začátku, že jo, ale potom už se tam usídlil. A tím způsobem, že ta tradice, musíme si uvědomit, že ta tradice toho světovládného Říma, tak ta byla zatraceně dlouhá, když vezmeme ab urbe condita, že od založení Říma v 8. století před naším letopočtem do příchodu křesťanství a vítězství křesťanství, že za toho Konstantina, tak to už je prostě víc než 1000 let a takže tam ta setrvačnost k té světovládě přirozeně byla a také se vlastně navázalo celý to panování katolický na to dřívější panování římský, o tom není pochyb, že jo. To se pouze akorát během novověku posouvalo pořád víc a víc, to epicentrum, až se dneska teda umístilo v rámci globální strategie autority, to znamená v rámci existujících protipólů, tak se umístilo prostě do toho Washingtonu a New Yorku, že jo. Ale jinak, a dál se bude posouvat kam? No, dál se nemůže posouvat, protože už je umístěný proti sobě, jako dva póly, že jo, už se nemají kam posouvat. Takže když by se náhodou třeba za další 10-20 let posunulo do Číny, tak by se to vnímal jako nemožný. Ne, to ne, Čína je svoje, jako a vždycky byla, že jo, tisíce let, to můžeme sledovat, že Čína je obrovský stát, který absorboval do sebe jak ty prvky védy, tak potom ty prvky buddhismu a tak dále, že jo, a vyvinul si svoje vlastní školy, taoismus, konfuciánství
A tam přesto, že teď je v rozkvětu, tak to neznamená, že se stává jako duchovním epicentrem světa. Jo? Kdežto ta Amerika dneska je opravdu epicentrem toho chtonického myšlení a je to dobře, protože každý si to chtonické myšlení dneska může prohlídnout, může ho pocítit dokonce na vlastní kůži. Jo? To jsme rozebírali, nejenom bychom do toho nezabíhali. Já bych se zeptal, když tak na další věc, jenom bych chtěl jako zmínit z meteorologického hlediska, že to, že si něco nedokážete představit, ještě neznamená, že to tak nemůže být. Samozřejmě to ani neznamená opačně, tak to je jenom taková poznámka meteorologická. A my jsme se bavili, že by bylo fajn tady okomentovat vlastně ty pohanský vzory na hrobkách papežů, který vlastně byly až do 18. století nebo roku 1823 a až teprve vlastně 1829 se začaly objevovat s tou křesťanskou symbolikou jako takovou. Tak to vlastně si vysvětlujete jak? No, to si vysvětluje jako náhodný výběr to pana Tamanského, protože těch soch a náhrobků prostě v Itálii jsou tisíce. Já jsem jich velkou řadu viděl. Viděl jsem raně křesťanský, šelijaký baziliky, viděl jsem zkrátka evidentní důkazy o románském umění. Všichni jsme byli v Pize, takže víme, jak tam vypadají, že jo, ty románský nádherný stavby, že jo, z 10. 11. století. Takže to, že nějaký papež tam má takzvaně pohanský symboly, no, tak to svědčí o tom, že je to Pontifex Maximus. On převzal i titul nejvyššího vlastně velekněze starý římský pohanský říše. Takže tu návaznost právě proto, že chce být jako za starého Říma pán světa, jak si to představovali ty Římani, že jo? Takže nemá žádný ideový odpor k tomu provázat se prostě s tím starým Římem. Naopak z mocenských důvodů to podporuje. Jo? Proč by si tam nedal jakýkoliv starořímský symbol, jakoukoliv starořímskou bohyni? A zvlášť pokud se budeme dívat teda už na období to, co si tady, nebo co tady ten pan Tamanský ukazuje, že křesťanský symboly se objevily teprve poté, co se tam jako v nějakém 17. století, no to je úplný nesmysl, na řadě těch románských a gotických chrámech je nádherně rozvinutá celá ta křesťanská symbolika se všema možnýma artefaktama, jo, ať už s beránkem nebo s křížem a všechny ty biblické scény. A je to zcela nepochybně datovatelný, protože to má často třeba dřevěný trámy. Takže to je prostě čistý nesmysl tady od toho pána Tamanského. Je vidět, že historii vlastně vůbec nezná, že jenom chce vyvolat senzaci a tvrdošíně tvrdit takovýhle nesmysl. No. Tady k tomu jenom zmíním, že pan Buzek vlastně několikrát zmiňoval, že naopak pan Tamanský vlastně vůbec senzitivej není podle všeho a naopak vyžaduje vlastně ty zpětné vazby, aby to mohl vlastně zpřesnit. To je taky důvod, proč to natáčím a já doufám, že třeba něco konkrétní mu bude moct vlastně jako poslat, aby na to třeba eventuálně mohl zareagovat. Nebo, jo, tady nebo konkrétně, teďko jestli můžu říct, jsem si vzpomněl tam hnedka na začátku, on tam třeba pan Tamanský tvrdí takový nesmysl, že pergamen byl tak drahý materiál, že vlastně evropské kroniky se mohly začít psát teprve při existenci papíru z Číny. Jo? To jsem tam čet. Naprostá drzá a hloupá hovadina, protože existuje spousta kronik psaných na pergamenu, které jsou evidentně hluboce raně středověké nebo vrcholně středověké, takže takový nesmysl, že
Kosmova kronika se zapsala prostě teprve v nějakém 15. 16. století. Jo, to všecko je nedostatek inteligence, jo. A například tak panu Tamanskému, jako každému jednoduchému člověku, stačí, když vidí vyobrazení třeba Alexandrovy armády, kde jsou děla a dělový koule nebo něco takového. A on si z toho vyvodí, aha, tak to je všecko nesmysl, protože zkrátka děla a dělový koule se tady dostaly z Číny teprve v 15. století, takže všichni lžou, je to všecko jeden podvod, protože Alexandr Makedonský mohl žít teprve v 15. století. To už jsme zmiňovali, že to je vlastně, že ty autoři nevěděli, jak to vlastně interpretovat, tak to nakreslili takhle. A jo. Co znamená, že když člověk vlastně neodfiltruje tohle informační zkreslení, nezamyslí se vlastně, z jaký úrovně to ten daný autor tvořil, tak vlastně pak může docházet takovýmhle závěrům. To naprosto souhlasím, to je logický, dává smysl. Tady jsem jenom chtěl doplnit k tomu pergamenu, že byl drahý, já si to úplně moc nepamatuju, já mám taky pocit, že ono to nebylo jenom živý pergamen, ale vůbec to opisování, aby byla potom Bible jako kdykoliv, že to celý je, by byl drahý a náročný proces, který ještě by vlastně docházel k velkému zkreslení. Takže tam no, vlastně ten velký a náročný proces samozřejmě byl, ale existoval u všech klášterů nebo u většiny klášterů větších skriptoria, kde ty mníškové právě to měli jako celoživotní poslání, že tam prostě opisovali tyhle ty rukopisy. Jo? A když byly taky takový, že jo, řády, kde zkrátka se příliš tělesně nepracovalo, a nebo na to byli vyčleněni jenom někteří bratři z řádu a ti písaři, ti prostě se věnovali tomu opisování. To je potřeba prostě vědět, znát tyhle ty věci, než se vypustí na veřejnost takový nesmysl, že ve středověku prostě se nemohli psát kroniky. To prostě to je typická neserióznost, jo, toho autora. Mně si to takhle opravdu řekl, já to totiž nenajdu. Ale každopádně, co tady z té knihy, ještě teda doplním, že on, pan Tamanský, má spoustu dalších videí, kde vlastně spoustu dalších jako argumentů nebo příkladů, které se vlastně do té knihy ani nevešly, takže právě budou psát druhý díl a já bych rád, kdyby se tam třeba nějaké myšlenky od vás minimálně vzali v potaz nebo okomentovali, protože o to nám jde, čistit ten pohár poznání, ne ho kalit, a to chápu, že vy to vnímáte jako hodně velký kalení tady, to, že to vlastně nebere v potaz ty důležité principiální věci. Jako chucpe prostě, jako drzost. A vy jste říkal, že na to nemůžete jakoby zareagovat, ale tady třeba tvrdil, že vlastně Pompeje, takže mají postavený vodovod, který je někdy prostě ze 16. století nebo tak, a přitom je ten vodovod pod popelem z údajního zasypání Vezuvem, který byl Bůh ví kdy, jako to by se muselo konkrétně zkoumat, že jo, a museli by tam ty archeologové říct, jestli to jsou seriózní informace. To by bylo zapotřebí jako opravdu konkrétně prozkoumat doklady o tom, kdo ten vodovod vykopal, jak je starý ten vodovod a nějakou archeologickou zprávu. Takovéhle věci prostě nemůžu, když s tím nejsem seznámený, nějak komentovat. A to je právě výzva tady pro naše diváky. Jednak pokud jste četli, tak vlastně konkrétní dotazy nebo konkrétní argumenty, které je potřeba takhle prověřit ze všech stran. A s vámi samozřejmě, co bychom mohli okomentovat takhle jakoby z toho širšího pohledu. A vlastně tady jsem našel aspoň jednu věc, co se jazyka týče, tak bych chtěl vlastně jenom se vás zeptat, jak byste okomentoval vlastně vznik těch turkických vlastně jazyků, toho tureckého, že vlastně on tady tvrdí, že to vzniklo až někdy v roce 1929, nebo že se ten turecký jazyk objevil až hodně pozdě. A že vlastně byl složený hlavně z arabských a perských slov a jenom tak 10% turkismu. Tak já jsem dějiny tureckého jazyka nestudoval, takže to mě překvapil konkrétním nějakým jako faktem, který nedokážu, ale domnívám se, že každý znalec
turečtiny, tak by na to měl nepochybně naprosto jasný vysvětlující názor. Ty Turci mluvili turecky, že? Proto jsou to Turci. Osmanští Turci se objevili právě jako v Evropě a změnili značně právě poměr mezi islámem a židokřesťanstvím v tom smyslu, že byli daleko útočnější a expanzivnější a krutější než ta původní vrstva nějakých těch umajovců nebo abásovců. A z toho důvodu si myslím, že dějiny turečtiny, že jsou zpracovány a že není potřeba se zabývat teoriemi, že turečtina, že vznikla v 20. století nebo v jakém. Že? Samozřejmě, že existuje nepochybně velká nějaká lingvistická, jak se to nazvat správně, změna, že jo, modernizace a podobně pod vlivem právě Atatürka, že jo, a toho předělání celého toho nového Turecka na takový západní trošku model, že jo. Ne nadarmo to Turecko je vlastně takhle na západ od těch všech Iráků, Iránu, protože tam vlastně došlo po rozpadu Osmanské říše, tak tam došlo k právě k takovému částečnému poindoevropštění nebo pozápadnění, že od celého státního systému. A do dneška to tam dělá problémy, pochopitelně, protože tam jsou zastánci fundamentalistický a pak jsou tam zastánci právě toho západního demokratického modelu. Takže tam došlo nepochybně k nějaký asi velký úpravě jazyka, ale že by turečtina neexistovala nebo že by vznikla. Co to je za nesmysl? Tak kdo by to byli potom ty Turci, kteří se objevili v 11. století tady ve východní Evropě, že to, prostě to jsou všecko nesmysly. On tam právě zmiňoval, že to byl jako jeden z ruských jakoby jazyků, ale do toho bych teď nezabíhal, protože já už si to moc nevybavuju. Jenom jsem si ještě říkal taková jenom doplňující vlastně otázka, jak vlastně vy hodnotíte nebo si vysvětlujete vznik měst, kdy vlastně vznikly, jestli to bylo teda už někdy v té Mezopotámii, nebo ještě jako dřív? No, já to o tom povídám. I dneska malinko jsem na to narazil. Městský typ je vždycky ta sekundární nebo pozdní fáze každé kultury. Děje se to tak úplně přirozeně. A všechny velké vlastně kultury končily vždycky tou fází městskou. Například krásně to vidět třeba v Sumeru, kde právě teprve v tom nějakém 23. 22. století tam došlo k takové jako renesanci, tomu říkají, že jo, a byla to potom forma, ty původní religiózní okrsky, jo, který byly centry a takovým způsobem vlastně se organizovala nebo vznikala celá ta sumerská kultura. Ostatně je to něco podobného jako třeba u nás u Slovanů, že jo, kdy jsme taky nevytvořili žádný jeden velký centralizovaný stát, ale byly to prostě vlastně náboženský celky, okruhy, které uctívaly toho boha pod svým názvem a měli taky svatyně, že jo. A tenhle ten proces postupně vede k tomu, že kolem té svatyně se vytvoří prostě prodejní stánky, tak jako to je všude na světě. A to město se teda rodí stejným převrácením nebo stínovou replikou toho, té původní svatyně, protože původně to náměstí bylo to místo védy, to místo, kde se konaly
ty nejvyšší oběti světelným božstvům v podobě těch všelakých bater a podobně, rozhodně ne v podobě nějakého zabíjení zvířat nebo lidí. A tohleto náměstí, tohleto obětiště ve smyslu vykřesávání světla poznání a kultu s tím spojeným, tak se nám postupně transformuje naopak, to znamená na tržiště, kde si lidi vyměňují cibuli a zeleninu a zlato a tak dále. Jo. Mm-hmm. Tak takhle dochází ke vzniku města. A je to proces naprosto přirozený, kontinuální, trvá to několik, většinou set let v našich třeba podmínkách, že jo, když se podíváme na historii Prahy, že jo, tak vidíme, že tady už vlastně to tržiště bylo v nějakém tom 8. 9. století v Podhradí. A takhle prostě postupně se rozvíjí celá ta městská kultura se vším, co k tomu patří. Tady to je velmi zajímavé, protože to je samotný, že stojí za povídání, protože se dochovaly, že ty starodávné indoevropský kruhový města na jich od Uralu, ten Arkain a podobně, kde vlastně nemůžeme ani pořádně říct, jestli to je město koncipované na tom duchovním principu, nebo jestli to už je město, které je koncipované na tom obchodním výměnou látkovou, že jo, pro tom principu. Tak dějiny města jsou celkem jasný tady vyvozovat nějakou konspiraci, že město vzniklo později, než jako to. Prostě je to naprosto přirozený. Každá kultura, která začíná uctíváním té duchovní síly, té soumy, tak se během své balistické křivky přes rozkvět dostává do úpadkové fáze a právě to, že se už ten člověk kouká jenom dolů a ne nahoru, že nechápe toho věčně soucího duchovního purušu jako to největší pevnost a sílu, která vůbec v životě existuje a začne se koukat jenom na to světské bohatství, tak způsobuje potom rozvoj té konzumní městské společnosti se všema katastrofálníma důsledkama, tak jak je můžeme dneska sledovat. Tady mám doplňující otázku, že vlastně, když to ještě bylo teda to duchovní nebo světelný město, a tady dávám ty úvozovky, kdy tam vlastně se na nějakým tom náměstí teda konaly ty světelné obětiny, tak bylo to město, nebo jak byste někdy zmiňoval, byly to jenom velké vesnice? Protože to město má vlastně svoje náležitosti, že se tam probíhá ten trh a vlastně už se tam ty lidi živí vlastně úplně jinýma věcmi. Já rozumím, no to je docela problém tohleto nějakým způsobem jako interpretovat, protože například když jsem byl v Benáresu, že jo, jsem bydlel v Benáresu, tak jsem si uvědomoval celou tu dobu, že to vlastně není město, ale že to je obrovská vesnice, jo? Kde člověk jde po hlavní ulici uprostřed města, něco jako tady u nás v Celetný nebo na Václaváku, a najednou proti němu jde pastevec, který žene stádo 50 bůvolů, že jo? Protože tam na té hlavní ulici má barák a vedle baráku má chlív a tam prostě ty bůvoly. Takže to je problém, co to je město a tak dále. Každopádně je to, vécky se město nebo hrad nazývá pur, a to je svatý slovo, který znamená úplnost, dokončenost a zároveň počátek, začátek. Tak to nepochybně byly napřed nějaký ty svatý okrsky,
který se potom začali třeba opevňovat, že jo, takhle je možný i ten Arkheim interpretovat jako Pur, kde bylo rozstříděné to město na tu úroveň bráhmanskou, kšatrijskou a vajšijskou a jednotlivý ty okrsky byly oddělený z dma od sebe a teďko si můžeme jako ptát, že byly, ty zdi tam byly kvůli tomu, aby ty vajšové neotravovali ty kšatrie a ty kšatriové neotravovali bráhmany, nebo už to byl systém, který myslel na obranu, že prostě ten nepřítel by musel překonat trojnásobný hradby, než by se tam nahoru dostal. Jo? To je, takže tenhle ten přechod je takovej těžko definovatelný a je zajímavý a důležitý je právě pochopit tuhle tu souvislost, kterou jsem naznačoval, souvislost mezi tou duchovní silou a tou silou hmoty a světa, že jsou provázaný, že na sebe reagují a že ta síla toho, ty konkretizace, ty inkarnace vždycky vstupuje do těch prostor, které byly otevřený a daný k dispozici pomocí té duchovní síly. A tyhle akce a reakce, tenhle ten vztah já považuji za úplně základní pro interpretaci dějin. Jenom taková drobná poznámka, vlastně v těm kruhovým městám, které se vlastně nalezly, tak teď i víme, že vlastně Afrika je posetá, nevím jestli městama, takovýma nějakýma podivnýma kruhovýma objektama a je jich tam prostě tolik, že to nedává vůbec žádnou logiku, protože v té Africe nikdo bejt neměl. A co se teď ukazuje, jak kácí amazonský pralesy, takže vlastně tam je to v ledě modrým, ne možná v takovém velkém počtu, ale zase větší jako půdorysní kulatý věci a tak. Tohle to opravdu nemám k tomu co říct, protože to ani neznám, že by tam byly nějaký tisíce nějakých kruhových objektů a proč by tam nikdo neměl být, když dokonce současná chtonická interpretace rozvoje člověka tvrdí, že člověk vzniknul v Africe, že jo? Tak myslí se někdo, kdo by to dokázal jo. postavit. Jo. Jo. A z nějakého důvodu. Takže to je jenom takové doplnění a já si myslím, že jsme krásně nakousli a vy jste vlastně řekl to důležitý, takže teď bych spíš vyzval diváky, kdyby měli cokoliv, co dalšího by bylo, by jsme mohli okomentovat, eventuálně ty konkrétní faktologické věci, jako třeba ty Pompeje, tak vytáhnout, aby jsme se jim mohli podívat vícero na zoubek, protože já tvrdím, že jenom tím křesáním vlastně jednoho druhého pohledu a hledání vlastně můžeme čistit ten pomyslný pohár poznání. Ano, to je pravda, ale jako potíše v tom, že ty oba diskutující musí mít úctu k pravdě. Jo? No. A když se baví prostě čestný člověk s nečestným nebo pravdomluvný s lhářem, tak se nic nevykřeše. Přesně tak. Jo? Tak doufám, že nejsem lhář a že to naše povídání... To bavím se teoreticky, že jo. Bavím se akorát, že tady se ti na tom něco líbí, a protože nemáš tolik toho badatelského úsilí za sebou jako já, takže třeba tady věříš něčemu, čemu já už věřit jako nemůžu. Já bych tady jenom dodal, že metodologicky věřit, nevěřit je cesta do pekel. Já tady, když jsem si to přečet, tak jsem vlastně ze svých právě znalostí nedokázal to nějakým způsobem vyvrátit nebo zpřesnit a doplnit. V tom bych ti chtěl pomáhat. Právě. A to je ten náš cíl, protože jít i příkladem, že to vlastně není nic složitýho, jenom se musíme naučit pracovat s tím egem a s těma vnitřníma věcma a to je ta jediná cesta, pokud chceme lepší budoucnost nebo dozvědět se něco více. Takže děkuju moc za váš čas a děkuji i vám diváci za potenciální inspiraci k dalším diskuzím nad konkrétními tématy. Se stalo, naschledanou. Bádání zdar!